tam 3 lžičky kávy, lžičku velkou polívkovou cukru a kapinku rumu. Teď to promícháme. Kapinku rumu pro pastory. Ano, musí to krásně vonět. Promíchám to. Počkej, dabuješ. Ano. A teď přiliju mléčko. Ricardovy recepty. Ano, Ricardovy recepty. Přileváme mlíko. A za chvilku tam ještě dáme smetanu, šlehačku. Tak co teda? Šlehačku. Teď to ještě promícháme. Nejlépe připravit do pivních sklenek. Takže nejlepší na to by byl shaker. Ale shaker nemáme. Ano, už může být takto úplně, nemusí mě šápět, ne? Ono už nemusí mě šápět, už má normálně, ne? Já jsem tady minulou tu návštěvu ten shaker ponechal. Pomalu finišujeme. Pomalu finišujeme, nohle přijdu do finále. Dáme šláčko a ozdobíme mátou. Však chtěl dojet na to, na letiště a nestihnul to. A já jsem chtěla, aby takto držel ten transparent, stíní. Ne, kdo to chce? Danuša, Citron a Finish. Pastor. No, to moc. Abbattare romale, odotto sun soltume, adomaro pral kerel buci andobaro, shukrel e povara opre, kerel amenge sheikura, mange lashadas, sheiko, laso, kedas amenge lasi, shudri kaveya, shudro kofe, kado si GCI coffee. To je složené už. To je složené. No. A? Zumaj! Laso.